Jaroslav Chváta. Jaroslav Chváta. Spisovatel a publicista. Esoterika a mystika. Tajemství a neznámá fakta. Konspirace a neznámé síly. Tajné spolky a organizace. Mystéria tohoto a jiných světů. To vše a ještě mnohem více. V pořadu absolutně neuvěřitelné. Na svobodné vysílači CS z plzeňského studia. Tak opět krásné pondělní večer oblíbený, který je vždy, teda skoro vždy, abych to upřesnil, protože někdy se stane, že Jarda nemůže, ale vždy s Jardou Chvátalem. Takže já tě, Jardo, velmi vítám opět ve vysílání při pondělku. Hezký večer do Ostravy, ahoj. Tak je hezký večer tobě i našim posluchačům, přátelům na internetu. Posluchačům, divákům a všem, kteří si dnes pustili svobodný vysílač. A teda i studio Plzeň. Takže dnešní závěr vysílání, takové toho hlavního vysílání, protože pak jede celou noc noční proud. Ještě potom též bude po vysílání, ještě upozorňuji, bude to kalendárium, který tam teď bývá každý den, takže nezapomeňte na to, pokud si chcete poslechnout nějakou historii písniček a těch skladatelů a všeho možného. Tak ještě předtím bude tento dnešní pořad, který už bude pokračovat třetí částí a s číslem 347 a je to CERN, kvantové portály, cestování časem. Myslím si, že si to získalo velikou jako sledovanost, protože CERN tady už dlouho nebyl ve vysílání, takže Jarda se to podle mě správně uchopil a spustil něco, co je velmi, velmi žádané. Takže Jardo, já ti asi předám slovo, pokud chceš ještě něco sdělit posluchačům, než začneš toto téma. Samozřejmě teď je ten správný čas, pokud ne, začni. No, zapomněl jsi na velice důležitou informaci. Ano, ano. Jsem předpokládal, že ji sdělíš, protože to je, divím se, že to není v mainstreamu. No, víš, jakou mám na mysli, ne? Informaci. No, tuším, ale řekně. No, že tě zmokly slepice. Jo, no tak vidíš co, no. No. To je pravda. Dneska, taková důležitá informace. Dneska konečně teda zapršelo, to je fajn, tady a stále prší. Slepice zmokly, oni jsou totiž zmoklí jako slepice teďko. Ale samozřejmě se schovali potom a je to v pořádku. No a když už jsme u těch informací z Paloučku, tak vás musím samozřejmě též všechny pozvat na tento víkend, na celý víkend, hlavní teda jako to bude v sobotu, ale celý víkend můžete přijet a oslavit se mnou mé narozeniny, pokud budete mít zájem, budu velmi, velmi rád, připravuju se na vás, takže koukejte přijet a trochu spolu pokecáme, poklábisíme, no a samozřejmě k tomu patří i nějaký to pivečko a nebo něco takového. Počasí bude pěkné, už dneska zaprší, zítra ještě zaprší a pak už zase bude pěkně, takže můžete tam přespat, posekám vám tam louku, můžete tam spát krásně pod stanem nebo v autě, nebo v karavanu, nebo jak přijedete. Určitě přijďte. Takže to je toto. A ještě, když už jsme u těch pozvánek, a když už si toto takto navnadil, tak vás musím pozvat ještě samozřejmě na sraz svobodného vysílače, který bude ten poslední víkend červnový, to znamená za 3 týdny už je to. A to je přesně 24. června.
sraz už samozřejmě v pátek, jako vždy je to taky celý víkendová akce. A udělali jsme takovou novinku. V pátek by tam měli být několik muzikantů. Jorek, myslím si, že Jáka, to je Jakub Moravčík, možná tam bude i pan Forgáč a též kapela, taková, všechno jsou takový vlastenecký kapely Deja Vu, která tam bude nově a která bude i u nás vysílat na svobodném vysílači. Takže možná tam budou až 4 kapely. Takže přijďte se kouknout a to bude v pátek večer už. Tak, to je všechno zatím. Bude pozvánka, ještě vás musím upozornit, pozvánka bude během tohoto týdne, já se budu snažit do středy to udělat, s přihláškou samozřejmě, s formulářem, je třeba to vyplnit a tam se všechno dozvíte. Takže to je všechno. Jardo, promiň, jestli tě usek kus tvého vysílacího času. Pokud taky chceš někam posluchače pozvat, můžeš to též učinit. Já si myslím, že něco taky máš. No, já nemám, člověče. Nemáš? Nemám. Ty se flákáš. Mám vlastně. Zítra mám přednášku v Opavě. Aha, tak vyjde. De fakt. Komarovská, ulice Komarovská 13. Od 5 hodin do 8. To je pravda. To jako to je fakt. A to je vlastně zítra. No a hele, člověče, já jsem zjistil, že tam, jak máš ten svůj úžasný pozemek, tam jako ten ano. přírodní. Hele, tam máš život na tom pozemku. Tak. Hodně. Já jsem totiž si tady studoval ta krize ze zájmu před několika dněma klíšapku. Víš, co to je klíšapka? Tak, to jsi mi dostal teď. Nevíš, co to je klíšapka? To bude nějaká zkratka něčeho, nevím čeho. Ne, tak schválně, zkus si zadat, teď si klidně můžeš zadat do vyhledávače a zadej si klíšapka, schválně. Klíšapka? Klíšapka. S měkkým nebo s tvrdým? S měkkým, klíšapka. Klíšapka do vyhledávače. No to teda zkusím. Takže klíšapka. Klíšapka. Klíšapka recept. Počkej, ne, to je klíška. Klíšapka. Klíšapka není. Tady to a je tam klíšapka. Není. Hovězí maso, akorát maso. Hovězí klíška. Není klíšapka. No klišapka, klišapka. To je divný. No, každopádně klišapka je prostě aplikace nová, virtuální, zaznamenávající interaktivně intenzitu, rozsah a výskyt klíšťat. Proto se jmenuje klišapka. Aha. Jo, to má název klišapka. No a tak se mě napadlo ryze ze srandy se podívat tam na tvůj pozemek. Ano. A vlastně zrekognoskovat terén. Terén, ano. No a zjistil jsem teda, že je tam docela cvrkot u tebe. Jako klíšťat? Ale tak evidentně se jim tam daří, jako jsou tam dobrý energie asi, no. Hele, jenomže my tam máme takzvanou klíšťolapku. Klíšťolapka. Ano. Což je naše kočka, každý den ji vyndávám tak 10 klíšťolapek. Jo, to je kočka, já myslím, že to je nějaká technologie klíšťolapka. To je naše kočka, každý den vyndávám tak 10 klíšťat, jo, ona je tam všechny vychytá, ona to tam všechno prosmědí. Ale ty to máš dobře zorganizovaný, ty kočku jakoby vyženeš do terénu. Ano, ona jde sama. Ona se tam projde a jasně, a se zobe to tam na sebe. Ano. Tak to je klíšťolapka, no tak to je dobrý. Klíšťolapka. No. Tak to máš dobře zařízený. Tak to je, vidíš to, no, takže bez problémů. Tak, takže nebojte se klíšťat u nás na pozemku. Jsou tam vychytaný kočkou. A nebo je mentálně zaženete. Tak, bez problémů. Dobrý, takže srandy bylo dost a jdeme do toho vážného, čili CERN, kvantové portály cestování časem. Třetí část. My jsme skončili před týdnem, si tak jako pamatuji, co si pamatuji tedy někde, u jednoho vědce, u pana Pribrama,
Myslím, že jsme ho probrali, jako toho Pribrama, že jsem o něm mluvil. Možná, kdyby se opakoval něco, tak mi to promiňte, protože já přesně zase nevím, kde jsem ukončil vlastně to naše povídání. Každopádně Pribram byl kvantový fyzik. Říkám, že byl, protože on zemřel v roce 2015, relativně nedávno. Byť se narodil v roce 1919, takže se dožil velmi požehnaného teda věku. A tady ten člověk, proč o něm hovořím? Protože samozřejmě se jeho práce a jeho určité myšlenky a vize prolínají, byť částečně, ale prolínají s naším tématem. On to byl velice agilní a velmi kreativní člověk. On působil například na Stanfordské univerzitě, vyučoval na Georgetownské univerzitě, vyučoval. Dokonce se dostal i na Yaleu, nebo dostal, jakoby jeho, samozřejmě on měl velké renomé, takže oni byli rádi, jo, že prostě potom působil i na Yaleské, nechvalně známé Yaleské univerzitě. A tady ten Carl Pribram, on to nebyl jenom takový ten klasický kvantový fyzik, tak jak bychom si v podstatě představovali člověka, který bádá, pracuje s nějakým tím, řekl bych, s nějakou takovou tou standardní tabulkou těch energetických částic a tak dále. On se hodně ve smyslu aplikace určité věnoval mikrobiologii, čili on kombinoval kvantovou fyziku s mikrobiologií a specializoval se na kognitivní funkce lidského mozku, respektive ho hodně zajímala mozkomíšní soustava, samozřejmě tedy centrální nervová soustava, neurologické funkce paměti, emocí, motivačních aktivit souvisejících s fyzickým vědomím, s podstatou fyzického vědomí a funkcemi fyzického vědomí a tak dále a tak dále. A on v podstatě byl přesvědčen o tom, že pokud se podaří rozlousknout oříšek související s tím, kam se ukládají data ve formě lidských vzpomínek, tak budeme schopni, nebo otevřou se nám dveře do jakési 13., 14. a 15. komnaty tady této velice důležité, tady těchto velice důležitých systémových funkcí neurovědy. Takže on prostě tušil, že tady tímto směrem by ta cesta se mohla odvíjet. No a on jakoby postupně tedy na základě celé řady dílčích poznatků jednak pochopil, že náš mozek je v podstatě kvantový počítač, biologický kvantový počítač, že náš mozek má holografickou podstatu nebo holografickou povahu, respektive to, jak funguje, má holografickou povahu a že vzpomínky jsou rozloženy v mnoha různých oblastech našeho mozku. S tím, že mozek sám je spíše přijímačem dat i ve formě třeba těch vzpomínek a sám o sobě tady tyto složité funkce nevytváří. A to bylo už jenom krůček samozřejmě k dalšímu posunu tady v této oblasti, kdy došlo k objevu, nebo lépe řečeno k jakémusi uchopení velice zásadní a významné skutečnosti,
která souvisí s tím, že naše vzpomínky vůbec nejsou, čili ty data ve formě vzpomínek, vůbec, nebo respektive celá paměť, a není jenom jedna paměť, posledně jsme si říkali, že těch pamětí je mnoho různých druhů, se nenachází v mozku nikde, ale nachází se mimo lidský organismus, a to v elektromagnetickém planetárním poli. Takže v podstatě paměť ve svých mnoha modelech a mnoha funkcích a data, která jsou v podstatě nahrána do onoho paměťového hardwareu v uvozovce, jsou integrální součástí elektromagnetického pole planety, čili jsou jakousi součástí planetární konfigurace, nebo jsou součástí konfigurace planetárního vědomí. Pokud budete vnímat naši planetu jako živý nebo žijící, sebevědomý, inteligentní, evolučně se rozvíjející útvar, s tím, že planetární elektromagnetické pole tvoří jakýsi most mezi rezonanční a energetickou podstatou fyziologického těla, včetně všech systémů, které k tomu fyziologickému tělu patří. Přičemž to fyziologické tělo samo o sobě je v podstatě cosi jako nosič, zase jakýsi hardware, který je nabitý do funkce po určitou dobu. U každého lidského jedince ta doba použitelnosti toho fyzického těla, čili toho nosiče, je různá. Ta různorodost je ovlivněna mnoha různými faktory, jako je například inkarnační plán a tak dále. A to, co oživuje v podstatě to fyzické tělo, ten nosič, nebo to, co lépe řečeno prostupuje tím nosičem, je živé médium, které bychom mohli označit jako fyzické vědomí, nebo výrazem fyzické vědomí, jež samo o sobě je appendixem duchovního vědomí, neboli vyššího já. Tady zase bychom se mohli dále filozoficky zaobírat tím, co je vědomí a jaký je rozdíl mezi fyzickým vědomím a duchovním vědomím. Já jsem to trošičku naznačil před týdnem, takže ti z vás, kteří jste neposlouchali vysílání před týdnem, tak by bylo dobré, pokud budete chtít se k tomu vrátit a z archivu si ho poslechnout, aby jste tam měli nějakou kontinualitu mezi tím, co bylo před týdnem a co, o čem teda budu mluvit a mluvím a o čem budu mluvit dneska. A tady tyto objevy související s jakousi pozoruhodnou dosud neznámou funkcí elektromagnetického planetárního pole související s objevem, kde se v podstatě ten hardware, který nazýváme pamětí, nachází, a s datovým softwarem, tedy to jsou ty informace, které mohou mít pochopitelně i funkci vzpomínek, tak to skutečně nakonec otevřelo dveře, do jakoby pomyslné dveře, k dalším a dalším pozoruhodným objevům. A když bych to tak jako shrnul a sjednotil do jedné věty, tak se prostě ukazuje, že vztah mezi lidskou bytostí a planetou je
mnohem silnější, mnohem důležitější, mnohem zásadnější povahy, než jak jsme si doposud mysleli. Ba dokonce bychom mohli tento vztah definovat jako symbiózu, čili jakoby jakýsi symbiotický aspekt mezi dvěmi entitami, entitou planety na jedné straně a entitou lidské bytosti, respektive duchovní podstaty lidské bytosti na straně druhé, přičemž ta duchovní podstata lidské bytosti cyklicky prostřednictvím něčeho, co bychom mohli nazvat inkarnační mechanikou, což je samo o sobě poměrně dosti zásadní okultní vědecká disciplína nebo alternativní vědecká disciplína, tak tam dochází k interakci, vzájemnému interaktivnímu obohacování, protože symbióza je o tom, že obě dvě strany, anebo vícero stran, minimálně dvě, z toho vztahu vzájemně těsně propojeného, mají všichni, mají prospěch, mají užitek. V případě, že v rámci takového silného vztahu vazebního má prospěch pouze jedna strana na úkor té druhé, tak nehovoříme o symbióze, ale o parazitismu. A to je samozřejmě naprosto kvalitativně, diametrálně jiná situace. Ano. No a nakonec bych chtěl ještě zdůraznit tu holografickou podstatu lidského mozku v návaznosti na kvantovou povahu fungování lidského mozku nebo centrální nervové soustavy, respektive toho mozkomyšního systému, neboť tady zase platí jak dole, tak nahoře, jak nahoře, tak dole, takové to staré, ten starý známý příměr Herma Trismegista, kdy tu na jedné straně máme holografickou povahu vesmíru, což v podstatě je dneska, dá se říci, v základu prokázáno. A na straně druhé, a vesmír to je makrokosmos, na straně druhé máme holografickou povahu toho mozkomíšního systému, když budeme hovořit o lidské bytosti, který je zástupcem mikrokosmické relace té naší reality. Takže ono to poměrně do sebe poměrně jako velice zajímavě zapadá. No a Karl Pribram byl mimo jiné velmi fascinován právě takovou tou, řekl bych, velice kouzelnou schopností našeho fyzického vědomí okamžitě v nulovém čase prakticky vytáhnout jakoukoliv informaci z paměťové báze našeho mozku. S tím, že tu musí existovat obrovské, dalo by se říci nezměrné, nebo obrovská nezměrná kapacita pro ukládání informací, čili kapacita úložiště, kam se ty informace ukládají. A právě ta prakticky nulová rychlost vytahování dat souvisí s tou holografickou povahou, protože tady tento typ fungování je typický pro holografické systémy. V současné době je kvantová mikrobiologie velmi dynamicky se rozvíjejícím oborem, který začíná se poměrně hodně zajímavě prosazovat a je brán
velmi vážně, což tomu samozřejmě nebylo vždycky, protože třeba před ještě nějakými 7 lety to víceméně tady tato záležitost byla vnímána s velkými posměšky a byla přijímána s velkou nedůvěrou. Když vyjdeme tady z těchto principů, tak v podstatě můžeme říci, že proces umírání je jednoduše jakýsi transformativní přechod z jednoho kvantového stavu do jiného kvantového stavu. Přičemž pochopitelně to, co naše společnost nazývá fyzickou smrtí, ve skutečnosti v té povaze a v té charakteristice, jak je prezentována, neexistuje. To není nic nového, protože pokud čtete nebo dokonce i třeba studujete nějaké ezoterické disciplíny, nějaké takové ty alternativní a duchovní knihy a nauky, tak tady na toto téma neexistence fyzické smrti existuje v podstatě nepřeberné množství různého materiálu. Takže platnost naší jakési takové té typické konzumní každodenní reality s těmito poznatky, o kterých jsme se bavili, přestává platit a svým způsobem je zřejmé, že naše vnímání vesmíru, nebo chcete-li obecné reality, je ve skutečnosti založeno na takzvaných nelokálních vztazích, kdy přenos dat a přenos energie neprobíhá kontinuálně, ale probíhá ve smyslu určité jakoby datové nebo energetické bilokace. Ano. Zase typická funkce pro hologram a typická situace pro kvantovou fyziku ve své vlastní podstatě. Specifickou a extrémně zásadní roli tady potom hraje pozorovatel, protože pozorovatel v podstatě určuje to, co se bude dít. Pozorovatel určuje parametry, když se zase zjednoduším velmi hrubě, parametry a kvality reality, kterou pozoruje. Když, to jsem taky tady, myslím, zmiňoval před týdnem, když usneme, zavřeme oči a usneme, v tu chvíli přestává pro naše vědomí jako pozorovatele obklopující realita existovat. Ona prostě doslova jakoby přestane existovat. Ale z té naší pozice, z té kvantové pozice nás jako pozorovatele. Když vedle nás bude na židli sedět druhý člověk, který bude vzhůru, lidově řečeno nebude spát, tak nás bude vidět ležet na posteli, bude vidět interiér té místnosti, ve které se nacházíme, a ten interiér bude mít v podstatě analogickou podobu, tak jak jsme ho viděli my, než jsme usnuli. Ale ve chvíli, kdy usneme, ukončujeme nebo ztrácí se status pozorovatele z té naší pozice a tím pádem realita pro nás onoho typu a oné kvality přestává zjednodušeně řečeno, to zjednodušu, existovat. A přejdeme ve spánku do REM fáze, začneme snít sen nebo více do snu a jsme součástí toho snu a opět vstupujeme do pozice pozorovatele a v té chvíli, kdy sníme ten sen, tak vidíme, cítíme, slyšíme,
jsme schopni vnímat vůni, jsme schopni dotykem vnímat tvary, jsme schopni slyšet, jsme schopni vidět. Ale přesto spíme velice pregnantní situace je u zraku. Máme zavřené oči, čili fyzická funkce očí, je jaksi jakoby utlumená, nebo lépe řečeno, ta fyzická funkce těch očí je po tu dobu přerušena. Ale to, co je aktivní, je zrakové centrum našeho mozku. A to zrakové centrum našeho mozku je drážděno a otázka je, odkud přichází ty dráždivé podněty, to je takový stále jeden velký otazník. A na základě dráždění mozkové kůry v oblasti zrakového centra, tak nám funguje ten vnitřní jakoby zrak během toho snu. A tak během toho snu prostě vidíme. Jo? Přesto nepoužíváme oči. Jo? Slyšíme různé zvuky, tóny, hudbu třeba, kokrhání kohoutu nebo šumění větru v tom snu. A přesto, jako by v té kavázi místnosti, kde se nacházíme, žádný vítr nefouká, kohouti tam žádný se nenachází, auto tam žádný není slyšet a přesto my jakoby v tom snu našem všechno toto vnímáme a slyšíme. Jak je to možné? To opět souvisí s nelokalitou a s kvantovou povahou našeho vědomí a s kvantovou povahou kvazi reality, které jsme součástí. Já nechci zapředávat tady do větší hloubek tohoto tématu, protože naším ústředním tématem je CERN a já bych se rád postupně zase zpátky vrátil k toho hlavního datového koridoru, který je součástí tady toho našeho povídání. Takže podle našich pozorování a myšlenek se naše realita a časoprostor jakoby vstupují do jakési rovnováhy, vstupují do jakési harmonické konvergence, což je další taková velice důležitá vlastnost, se kterou se dnes a denně, aniž si to samozřejmě člověk uvědomuje, setkáváme, která námi přímo doslova prostupuje. Ano. Čili přenos dat a energií se makro i mikrokosmu dominantně děje na bázi takzvaného kvantového provázání. Někdy se také používá termín kvantové zapletení nebo kvantové propletení. Ano? Vrátíme se k profesoru Pribramovi, ale i k dalším, tak v podstatě, když z toho vyjdeme, tady z těch dat, tak jak si se dostáváme k zjištění, že naše vědomí, mám na mysli to fyzické vědomí, je nutnou součástí nějakého většího vědomí, to znamená nějaké větší vědomé entity, kterou můžeme nazvat duchovní vědomí, anebo kterou můžeme nazvat duch, který má multidimenzionální povahu, čili ono, to duchovní vědomí, čili to naše vyšší já, je v podstatě vícedimenzionálním útvarem, který prostupuje
v té své existenciální povaze vícero dimenzemi a možná i třeba paralelními vesmíry, přičemž tou svojí podstatou je takzvaně kvantově zapleteno do univerzální struktury reality nejen, to zdůrazňuji, nejen třetí dimenze, což přesahuje parametry, standardní parametry prostoru a času, jakožto dvou kvalit, které tvoří dvě základní funkce naší reality. Nejsou to jenom dvě, není to jenom prostor a čas, je to ještě pohyb, protože v podstatě pohyb je derivátem prostoru a času. Čímž se dotýkáme takzvaného triangulárního univerzálního principu tří elementů. Ano, tří elementů. Otec, syn a Duch svatý. Jo, ve smyslu náboženské analogie. Ano. V podstatě každé náboženství světové, nejen křesťanství, ale třeba buddhismus, brahmanismus, hinduismus a tak dále, fungují s triádním principem božství, ze kterého potom hierarchicky vystupuje košatější struktura, která ale je složena zase z dílčích tří paket, ano. A když si tady tento triádní princip převedete do grafické povahy, do grafického designu, tak dostanete známý hologram, který spočívá na bázi jednoho velkého trojúhelníku, který rozdělíte na soubor tuším čtyř menších pravidelných trojúhelníků, které dohromady vyplní prostoru níž toho jednoho velkého trojúhelníku a každý ten trojúhelník potom stejným způsobem analogicky můžete dělit do nekonečna na stále menší a menší a menší a menší a menší trojúhelníky. Tady se ten univerzální kosmický princip triády, neboli trinity, jak se někdy nazývá, principiálně prezentuje i prostřednictvím holografické funkce, která je jednou z přirozených vlastností, jak už jsme si řekli, naší reality, čili makro a mikrokosmu. No a tady ten čas, prostor a pohyb, jak už jsem řekl, jsou také, nebo je to určitá analogie, vycházející tady z tohoto triádního principu. Když se bavíme o kvantové fyzice, když se bavíme o problematice nelokality a vzájemného propojení nebo vzájemného provázání nelokálního, tak je potřeba zmínit i známého rakouského fyzika Erwina Schrödingera. Určitě mnoho z vás znáte tezi Schrödingerova kočka, že? A tady tento člověk byl přesvědčen o tom, že ve skutečnosti existuje pouze jedna mysl, jedna univerzální mysl, nebo chcete-li jedno univerzální vědomí, které v podstatě v důsledku působení celé řady principů a prostřednictvím jakýchsi singulárních procesů je toto jedno velké vědomí sdíleno všemi žijícími entitami. A co myslíme žijící entitou? Žijící entitou myslíme nějaký hmotný lokální nosič, který je obdařen fyzickým vědomím, které je ale zase právě jakousi derivací toho unitárního obrovského
všude přítomného a vše pronikajícího duchovního vědomí, neboli té univerzální mysli. Toto téma je poměrně hodně zajímavé, i když hodně náročné na pochopení těch jednotlivých dílčích aspektů, na kterých je postaveno takovéto vnímání univerza. A pokud by vás toto téma zajímalo ve větší míře, tak určitě si prostudujte takzvanou hylozoistickou teorii. Ta hylozoistická teorie je nesmírně jako hodně zajímavá, ale není jednoduchá. Jo? A je zajímavé tady to, že pozoruhodné to, že třeba teozofie, její základy položila Helena Petrovna Blavatská, Anny Besantová a Alice Baileyová, tak ta teozofie sama o sobě s hylozoistickou teorií pracovala a velmi dobře s ní pracovala, o velmi vysoké kvalitě. A samozřejmě ta míra pochopení procesu, které definuje ta hylozoistická teorie v té teozofii, je pozoruhodná. To byla jedna z věcí, která mne hned na teozofii, když jsem ji studoval, zaujala. A i z tohoto hlediska mi ta teozofie byla vždycky velmi, velmi sympatická. Někdy v lednu, nebo kdy to bylo, v dubnu možná, roku 2018, byla zveřejněna studie, ve které jistí švýcarští vědci na základě dat, jež byly součástí projektu Blue Brain, modrý mozek, Blue Brain, prokázali, že v našem mozku existují více rozměrné geometrické struktury, které jsou formovány až do povahy 11 rozměrů, neboli 11 dimenzí, což je těžko uchopitelné a už vůbec těžko nepochopitelné, ale ta studie je hodně zajímavá a oni tam poměrně, pokud se dobře pamatuju, šikovně dokázali vydefinovat a podepřít konkrétními ukazateli a důkazy. Ano. Samozřejmě, že v reálném třidimenzionálním prostředí takovéto vícerozměrné nebo multirozměrné útvary nejsou našimi fyzickými smysly klasicky vnímatelné. My jsme schopni se jich nějakým způsobem dotýkat, nebo jsme schopni na základě našeho fyzického vědomí s nimi interagovat především pouze prostřednictvím specifických nadčasových matematických modelů. Ano. Erwin Schrödinger se narodil v roce 1887 a zemřel v roce 1961, když už tady jsem se o něho, jako jsem ho tady zmínil. A patří mezi nejvýznamnější představitele kvantové fyziky. On asi se nejvíce proslavil svojí formulací kvantové vlnové mechaniky. V roce 1926, tuším, vypracoval slavnou Schrödingerovu rovnici, která popisuje chování kvantových částic a jejich vlnových vlastností. V podstatě ta Schrödingerova rovnice se stala základním kamenem pro další jakoby budoucí rozvoj kvantové mechaniky. O té Schrödingerově kočce, o tom experimentu, takovém tom myšlenkovém mentálním experimentu zvaný Schrödingerova kočka, jsem se už zmínil. On v podstatě ta teze, jak si má ilustrovat paradox kvantové mechaniky,
a snaží se o zdůraznění obtížnosti interpretace kvantových jevů v kontextu makroskopických objektů, což je fakt. Jo? A tady tato záležitost stále i v současné době je poměrně velkou překážkou a tvoří jednu z jakýchsi předělů, který odděluje klasickou mainstreamovou vědu od alternativy. Kdy pro alternativu, pro alternativní obory kvantové jevy, včetně nelokálních funkcí v makrokosmu, nejsou problém. Ale pro tu mainstreamovou vědu to dlouhou dobu prostě problém byl. Konkrétně telepatie. Víme, že telepatie prostě existuje. A podstata telepatie vychází z kvantové nelokality uvnitř makrokosmické povahy, nebo ano, makrokosmické povahy reality. Tou makrokosmickou povahou reality se myslí i naše bezprostřední okolí, to, co nás obklopuje, to, v čem žijeme. Mikrokosmické reálie jsou reálie na úrovni energetických částic, na úrovni energetických kvant. Ano. A čili telepatie je v podstatě o nelokálním datovém přenosu, kdy jeden člověk funguje jako vysílač, druhý člověk funguje jako přijímač a prakticky v nulovém čase přijímač je schopen zachytit, respektive přijmout data, která ve stejném čase vysílá vysílač, jakožto druhý člověk, byť ti lidé jsou od sebe vzdáleni stovky nebo tisíce kilometrů. Čili telepatie z tohoto úhlu hlediska není nic jiného než kvantová povaha a nelokální datový přenos informací. O ničem jiném to není v našem makrokosmickém prostředí. Erwin Schrödinger, on se také ještě věnoval, jako, nechci říkat bokem, ale byla to taková, spíš to řekl, taková ta doplňková možná aktivita, se věnoval statické fyzice a termodynamikou, zabýval se především problematikou osmotického tlaku a problematikou termodynamiky krystalů, kde také jaksi se stal nebo přinesl pro tu naši lidskou společnost celou řadu objevů a velice zajímavých zjištění. V roce 1933 emigroval z Rakouska do Irska. Asi jak vás napadlo, tak kvůli tehdejší stávající politické situaci v Německu. A v Irsku se potom stal profesorem teoretické fyziky v institutu, který nesl, anebo stále nese název Dublin Institute for Advanced Studies a žil v podstatě tady v této zemi, čili v Irsku, až do konce svého života. Každopádně to byl velice zajímavý člověk s obrovským kreativním tvůrčím přínosem pro naši společnost. Takže z toho, co jsme si řekli, vyplývá, že samotná DNA by mohla být jakýmsi médiem, které komunikuje napříč prostorem a časem nelokálním způsobem, využívající aspekty vzájemného provázání neboli vzájemné provázanosti kvantové neboli propletení. A dokonce ta DNA, ta naše DNA, nie naše DNA, v podstatě jakákoliv DNA, je schopna komunikovat s nám doposud neznámými rovinami existence. V
V každém případě tady ten výzkum těch švýcarských vědců, ale i dalších skupin, vědeckých skupin, začal dokazovat, nebo do určité míry se dalo říct prokazovat, že naše vědomí po naší fyzické, myslím tím duchovní vědomí, po naší fyzické smrti nadále existuje, byť má jiný charakter, jinou povahu a samozřejmě má zcela jiné projevy v té své vlastní úrovni existence. Z toho vyplývá, že naše, nebo každá živá bytost, tím myslím třeba i planetu, každá živá bytost má svůj vlastní kvantový kód, který v podstatě vytváří indexaci, nebo který indexuje duchovní vědomí do určité singularity, na jejíž konci se potom objevuje forma klasického fyzického vědomí uvnitř fyzického těla v návaznosti na prostor a čas a i pohyb, neboli děje či události. Život tedy sám o sobě, když vyjdeme tady z těchto tezí, není tvořen hmotou, ano, ale v podstatě život, teď to možná bude znít divně, ale já se to snažím zjednodušit, protože když bych to tady teď rozpitvával, bylo by to na velmi dlouhou dobu, což nechci. Asi by to neplnilo i ten správný účel. Život je spíše jakousi vibrací v časoprostoru. Je to jakýsi parametr rezonance uvnitř prostorového časového média. Ano. Zajímavé výsledky tady v této oblasti bádání určitě přinesou kvantové počítače. O nich bude ještě řeč později, postupně se k ním dostaneme. Ano. A když už jsem zmínil ty kvantové počítače, tak zase se vracím k autorovi, který se jmenuje Anthony Patch. V podstatě jsem se o něm tady zmínil vždycky několikrát v každém dílu toho našeho seriálu. A tady ten člověk, tady tento badatel, například výzkumník, je přesvědčen, že kvantové počítače mohou mít něco společného s relativně nedávno, ono už je tomu x let dozadu, ale dobře, s relativně nedávno objeveným Mandelovým efektem. Určitě znáte takzvaný efekt Mandely. Pokud ne, tak si ten výraz dohledejte na internetu a hned pochopíte, o co tu jde. V podstatě se dotýkáme jevu týkající se jakoby falešných myšlenek, nebo lépe řečeno falešných vzpomínek, které mohou komplexu sdílet jakoby lidé ve velkém množství. Nejsou to jenom nějaké jednotlivci nebo desítky nebo stovky lidí, ale zjistilo se, že tím Mandelovým jevem v různých formách může trpět desítky tisíc nebo i stovky tisíc lidí. Jedná se v podstatě o vzpomínky na události, které se zřejmě nikdy nestaly. Ano. A asi nejtypičtější je záležitost související se smrtí Nelsona Mandely v 80. letech 20. století, kdy poměrně
velká skupina lidí na základě svých vlastních vzpomínek definovala určité aspekty života Mandely zcela odlišně od zbytku světa. Problém ale tady je, že ta skupina, ta minoritní skupina se shodnými jinými vzpomínkami čítala stovky tisíc lidí různě rozmístěných a žijících po světě. Nešlo tady jenom o lidi z Jihoafrické republiky. A ti lidé se v životě v tomto množství nemohli vzájemně domluvit. A přesto o tom prostě měli jinou strukturu, úplně jinou strukturu vzpomínek. Jiný takový příklad, který je možná ještě markantní, se týká geografické mapy Austrálie, kdy svého času v Austrálii byl vydán Atlas světa, zeměpisný atlas světa, kde byla taková jako poskládaná velká strana, velký list, který byl takhle na třikrát přeložený, a na tom listu velkém podlouhlém byla jakoby mapa světa, jako, jako globus rozdělen na dvě polokoule. Ale velikost Austrálie, která byla součástí té mapy, absolutně neodpovídala velikosti, standardní velikosti Austrálie v poměru k jiným kontinentům v 90% všech map na světě. Takže nejdříve se myslelo, že se jedná samozřejmě o tiskovou chybu, to znamená, nebo grafickou chybu, že tam prostě grafik to tam špatně prostě sestavil a nastavil, z toho vznikl tady tento paskvil. Jenomže ono se zjistilo, že nezávisle tady na této mapě obrovské množství lidí má naprosto shodnou a stejnou představu o velikosti Austrálie, která, a ta představa naprosto přesně korespondovala s velikostí a umístěním té Austrálie na té mapě toho atlasu, který byl shodou okolností v té Austrálii vydán. Ale ti lidé s touto vzpomínkou nebo s touto představou žili opět na různých místech světa. Samozřejmě v drtivé většině případů to dopadalo tak, že když ten člověk seděl, když vzpomínali ti lidé, byly s nimi vedeny rozhovory, vznikl dokonce na to jeden celosvětový projekt, takový velice zajímavý, kdy se v rámci toho projektu se v podstatě, tam byla snaha jakoby spočítat nebo zjistit zhruba, kolik těch lidí trpí tady touto fixní představou o té jiné velikosti toho australského kontinentu, tak ti lidé vzpomínali, že když byli dětmi a chodili do školy a byli to lidé různého věku, tak samozřejmě i se dívali do té mapy a ty tam viděli tu Austrálii, tak si řekli, jako to nějaká blbost, ta Austrálie prostě v té mapě je úplně jako divná, jako ta její, to je daleko jiný kontinent, jo, tvarově i velikostně oproti jiným kontinentům, a hlavně ona jakoby v kontextu s Indií a z jihovýchodní Asie, z jihovýchodní Asie, ta Austrálie je úplně blbě postavena. Ale přitom ten atlas byl součástí jakéhosi celosvětového ISA, čili jakéhosi standardu, se kterým se všude shodně pracovalo. Ale tady zjevně na tomto světě existuje určitá minoritní skupina lidí, která klidně může čítat desítky tisíc, možná i 100 000, 100 000 jedinců, kteří prostě jsou přesvědčeni, že to je chyba a že ta Austrálie je jiná, má jinou podobu. Jako kdyby ti lidé čerpali
ty svoje vzpomínky a ty své představy z jiné paralelní verze této planety, kde samozřejmě ta geografie těch kontinentů může být odlišná od té verze, která je součástí tady této reality. Ti z vás, kteří jste skalními příznivci mého pořadu a účastníte se tady toho našeho povídání už roky dozadu, tak si možná vzpomenete, Pavlík si možná to vzpomene taky, že kdysi tady proběhla, už ani nevím, jak je to dávno, jak je to dlouho, série povídání o Johnu Titorovi, cestovateli v čase. Pamatuje si na to, Pavlíku? No, tak matně ano, ale zase jo, je to hodně dlouho. John Titor, ano. Je to hodně dlouho. Tady tento člověk, který v podstatě sám sebe prezentoval v tomto čase tak, že je v podstatě součástí, nebo že pochází z budoucnosti, že pochází z roku 2036, že pracuje pro americkou armádu a že je součástí operací, armádních operací, v rámci kterých funguje cestování v čase a prostoru, čili cestování v časoprostoru. Ano. A tady tento jedinec vyslovil celou řadu velice zajímavých předpovědí. I já jsem je tady prezentoval v tom seriálu o tom Johnu Titorovi a celá řada z nich se naplnila. A celá řada z nich ještě čeká na to, jestli se naplní nebo nikoliv. Jo? Jsou to věci, které se dotýkají roku 2025-2028. A hlavně událostí kolem roku 2030-31-32. A v některých případech jsou to poměrně pochmurné věci, pochmurné záležitosti. Nebudu to tady nějak zase rozvíjet. Je potřeba se naučit pracovat s archivem, který je v rámci rádia SVCS velmi bohatý, je naplněn kvanty, doslova, informací, takže tam prostě si zkuste dohledat tady ten několika dílný seriál přednášek a můžete si je poslechnout ve všech detailech a oživit si například, pokud jste je jako už slyšeli, a tak si můžete oživit tu paměť zpětně. Ten John Titor mimo jiné poměrně přesně popsal, jak takový stroj času funguje a dokonce zveřejnil i jeho fotografie, a dokonce vysvětlil i takové jednoduché, nech se říkat návody, ale jednoduché postupy, jak funguje ten stroj času v úzovce v praxi, v reálu. A zajímavé je, že ty jeho teze se v mnoha případech kryjí s teoriemi velmi známého amerického fyzika Johna Archibalda Wellera, který se narodil v roce 1911 a zemřel v roce 2008. A tady ten John Weller se hodně v rámci toho svého vědeckého bádání zabýval výzkumem černých děr, červích děr a obecně samozřejmě i kvantové mechaniky. A tento člověk mimo to i pracoval na různých verzích nebo na několika různých verzích jaderných reaktorů v rámci projektu Manhattan. A v roce 1958 to byl právě tady ten Archibald Weller, který zavedl nebo spopularizoval pojem červí díra, čili jakýsi mikrotunel
na té, v oblasti mikrokosmické části univerza nebo naší reality, takže takový jakoby mikrotunel v časoprostoru. A tady potom ten pojem se hodně vžil a dneska se stal velice, nebo v současné době je velmi používaný a také velmi populární. Veller se také zabýval kvantovou gravitací, což je takový velice zajímavý oddíl kvantové fyziky. A mimo jiné zkoumal i vlnovou funkci vesmíru, chcete-li vlnovou funkci nebo vlnové funkce naší reality. A už právě na přelomu 50. a 60. let naprosto vážně Archibald Veller spekuloval s tím, že vlny mají prostě přirozenou schopnost se překlápět do částic. Tedy, že vlny mají schopnost transformovat se do částic a naopak, že částice mají schopnost se transformovat do vln, do vlnových funkcí. Ano. Přičemž dynamiku tady tohoto překlápění z vln do částic a z částic do vln, to znamená ten bifurgační proces, je v podstatě nevědomky, jinými slovy automaticky řízen nebo automaticky vyvoláván jakýmkoliv pozorovatelem v naší fyzikální realitě. Čili, když to zjednoduším, velice zjednoduším, tak vše, na co se podíváte, nebo vše, co vidíte, se v nulovém čase jaksi bifurguje z vlnové funkce, hroutí se z vlnové funkce do částicové podoby. Aby, když tu svoji funkci pozorovatele odkloníte někam jinam, se to zpátky vrátilo z té částicové podoby zase zpět do té vlnové funkce. Já tady svým studentům na seminářích, které mám, tak často to ukazují na takovým naprosto banálním příkladu. Příkladu na schovávanou. Budete mít dva lidi a ti lidé budou v jedné místnosti. Vzájemně se uvidíte a když se vzájemně vidíte, tak pro fyzické vědomí jednoho i druhého platí, že existujete. Čili vidí vás, existujete. No a teď ten člověk, jeden z těch dvou z té místnosti odejde a přejde do jiné místnosti v rámci nějakého domu nebo v rámci nějakého bytu. A ten člověk je zticha, čili když on odejde, tak vy ho nevidíte, vy ho neslyšíte, nedotýkáte se ho, necítíte toho člověka, ano. Čili veškeré fyzické smyslové funkce v tu chvíli kolabují. A teď taková velice potměšila otázka. Existuje v té chvíli ve vaší realitě ten člověk nebo neexistuje? Samozřejmě, že 99,999% lidí řekne, že existuje. No, protože odešel někam a je v jiné místnosti. Ale na základě čeho definujete, nebo ten člověk bude definovat to, že ten druhý člověk existuje, i když smyslově ho nevnímá. Na základě narrativu, společenského narrativu, na základě určitých zkušeností. Protože ve chvíli, kdy ten člověk promluví, tak ho uslyšíte. Ale to, co vy slyšíte, je vlnová funkce toho člověka. Vy slyšíte akustické vlny v podstatě. Jo? A to, že toho člověka slyšíte, tak upevňuje vaši představu,
že ten člověk tam v té druhé místnosti je. Říkám, upevňuje to představu. Protože i přesto ten člověk tam nemusí být. A víte proč? No protože nějaká třetí osoba může pustit magnetofon s jeho nahraným hlasem a vy, když uslyšíte ten hlas, tak na základě toho, protože nevidíte to dění tam, co se tam děje, že ten člověk už opustil ten barák, ale ten třetí, že tam někdo je schovaný, ještě další třetí a pustil ten magneťák. A z toho magneťáku samozřejmě uslyšíte ten hlas, tak si řeknete, a on tam něco mluví prostě, nebo asi telefonuje, takže vedle v místnosti. Ale vůbec nemusí být vedle v té místnosti. Ano. A samozřejmě potom na to můžete přijít na základě logiky, protože vy na něho zavoláte a samozřejmě, když tam na tom magnetofonem pásku jsou nahrané dopředu nějaké jeho informace, tak nebude reagovat adekvátně, nebude fungovat adekvátně odpověď na to, na co se ptáte, takže logicky potom z toho usoudíte, že ten člověk tam není a ve hře je něco jiného a půjdete se tam podívat. Ale abych to zase zjednodušil, tady právě se snažím ukázat tu hru, velice zajímavou hru mezi vlnovou podstatou naší reality a kolabujícími vlnami, transformující se do částic na přechodnou dobu právě pod vlivem pozorovatele. Na to existuje obrovské množství vědecké literatury a dokumentárních filmů a já nevím čeho všeho, takže si to můžete samozřejmě prostudovat individuálně a dohledat si na internetu. Ale ono toto, ten princip toho, o čem já tady mluvím, má třeba další verifikaci. A s tím souvisí fyzická smrt. Protože ta je zase nutnou součástí pozorovatele. Když někdo řekne, tady tento člověk zemřel, já jsem u toho byl, tak jinými slovy ten člověk říká, já jsem byl pozorovatel a pozoroval jsem tu situaci, když ten člověk zemřel. Ale ten člověk jako ten vnější pozorovatel, on není v pozici toho kvazi zemřelého člověka, který z té své existence ten proces bude vnímat úplně v jiné kvalitě, úplně v rámci jiných událostí, dějů a průběhů. No protože on je v té jiné perspektivě jako pozorovatel. To, že my vnímáme, že to tělo se nehýbe, že to tělo nedýchá, že ustala funkce srdce, ustala elektrická aktivita mozku, tak to jsou podněty, smyslové podněty, které vnímá ten vnější pozorovatel. Ale ty vůbec nemusí odpovídat zkušenostem toho zemřelého. Z té jeho pozice, z pozice toho jeho kvazi vědomí. Ano? Takže opět tady vidíte, jak velice zajímavá, řekl bych pozoruhodná, je role pozorovatele a samozřejmě perspektiva toho pozorovatele. Já to zase posunu o kousíček dál. Zmínil se tady Wellera a jeho práce, které se týkají kvantové fyziky. Ono v podstatě objevy z dílny Archibalda Wellera, objevy z dílny Schrödingera, objevy z dílny Pribrama a mnoho jiných vědců, jako byl Freyhern nebo Weizsäcker, tak byly aplikovány a jsou aplikovány v CERNu.
A my se k tomu postupně samozřejmě, my se k tomu postupně dostaneme. Protože zjistíte, že CERN není jenom o honění částic kolajdru do kolečka, ale že tam s největší pravděpodobností ještě existuje celá řada odbočných specifických programů, které jsou postaveny na ještě úplně jiných aspektech kvantové fyziky. Ale buďme trpěliví, protože se k tomu postupně dostaneme. Já jsem tady zmínil doktora Freihera. On se jmenuje ten člověk Karl, nebo jmenoval Karl Friedrich Freiherr. A chce úplně celým jménem Karl Friedrich Freiherr von Weizsäcker, abych to řekl správně, to je takový šílený, jsou jmení, nebo mnoho jmén. Jinými slovy Karl Weizsäcker, jednodušeně. Tady tento člověk se narodil, tuším, v roce 1912, zemřel v roce 2007. A byl to člověk, který pracoval na německé a nacistické atomové bombě v době Třetí říše. Byl několikrát nominován na Nobelovu cenu za fyziku a poměrně hodně se proslavil prostřednictvím své práce, která vešla ve známost jako takzvaná primordiální teorie. Tady v podstatě z té primordiální teorie vyšla později problematika takzvané Bekensteinovy Hawkingovy entropie. A ta Bekensteinová Hawkingova entropie je jistá problematika, která úzce souvisí s činností nebo obecně s aktivitami černých děr. Tu Bekensteinovou Hawkingovou entropii lze redukovat zjednodušeně na jakousi posloupnost binárních primordiálních alternativ s tím, že fyzikální přírodu lze v zásadě popsat v termínech kvantových bitů. To znamená, že každá částice, každé pole, každá síla, tedy i celé časoprostorové kontinuum jako takové je závislé, a to už jsme si tady několikrát řekli, na vědomém pozorovateli a jeho rozhodnutích, které lze redukovat binárně na ano nebo ne, čili na hodnoty definované jedničkou nebo nulou, podobně jako v binárním kódu kvantového počítače. Čili každý hmotný objekt ve fyzickém světě má hluboký základ a nehmotný zdroj, ano, a má vlastní povahu vysvětlení. Akorát samozřejmě je potřeba na to vysvětlení přijít. A vysvětlení z dílny Johna Wellera, vracíme teď ještě jednou k tomuto věci, tak vysvětlení Johna Wellera znělo, že naše vědomí hraje roli, a poměrně zásadní roli, při konzistenciálním udržování vesmíru, harmonických procesů ve vesmíru a energoinformační rovnováhy ve vesmíru. A samozřejmě, že tím pozorovatelem nejsme jenom my, lidé, tady z této planety, ale tím pozorovatelem jsou veškeré nelokálně vzájemně energeticky a datově provázané žijící entity. Všechny mikroorganismy v univerzu, všechny živočichové v univerzu, všechny planety a hvězdy, protože i to jsou žijící entity, galaxie a tak dále a tak dále. Ale tady se zase už filozoficky dostáváme
do poměrně těžké nebo tak jako hůře pochopitelné problematiky a tomu já se chci jako vyhýbat. Nechci jít tady v těchto ohledech úplně do hloubky, protože toho času skutečně nemáme moc. Tady se tady dívám, jestli shodou okolností tady nemám jednu takovou důležitou publikaci, kterou bych vám chtěl ukázat. A vidím, že já ji tady prostě z nějakých důvodů momentálně nevidím. No, to nevadí. Nevadí. Jedno. Třeba příště, když si vzpomenu, tak vám ji ukáži. Teď půjdeme, protože ona, to je taková stěžejní kniha, stěžejní učebnice, která se tady té problematice velmi pozoruhodným způsobem a velmi nadčasově věnuje. No, to je jedno. Tak, v podstatě, když tady vyjdeme z těch tezí, například toho doktora Johna Wellera, tak zjistíme, že tady tomu vědci bylo jasné a zřejmé, prostě on to bral jako bernu minci, že v podstatě veškeré paranormální efekty, psychotronické schopnosti, dovednosti, parapsychické fenomény jsou soucí, existují a mají vědecké, logické opodstatnění a samozřejmě i vysvětlení. Ano. A právě ten cestovatel čase John Titor výrazným způsobem sám za sebe podpořil Wellerovy teze, když sdělil, že Wellerovy teorie interpretace kvantové mechaniky v naprosto drtivé většině jsou správné, s tím, že cestovatelé v čase zákonitě cestují do paralelních světů multivesmíru, které se mírně vyliší od jakoby naší reality, od našeho světa. Ano. Čili v podstatě tady potom můžeme přejít k časovým osám, k problematice topologie časových os, jejich funkcí a jakoby podstaty v té triádní skupině kvalit, prostor, čas a pohyb. Ano. Protože cestování v čase je zase pohyb. Je to pohyb, dynamický pohyb, kdy v podstatě ohýbáte čas a zároveň ohýbáte i prostor. Čili funkci reality z hlediska času a funkci reality z hlediska prostoru. Aby mohl být vyvolán jakýkoliv pohyb, tak musí zákonitě dojít k ohnutí, topologickému ohnutí času a k topologickému ohnutí prostoru. K tomu ale potřebujete vždycky konkrétní ekvivalent energie. Když cestujete z bodu A do bodu B vozidlem, tak vy v podstatě tím, jak jedete z bodu A do bodu B, ohýbáte prostor a ohýbáte zákonitě i čas. Ale potřebujete k tomu nějaký energetický ekvivalent, který vám dodává objem paliva v tom vozidle a samozřejmě ten hardware toho, a dneska už i software, toho vozidla. Protože když nebudete mít v nádrži naftu nebo benzín, když nebudete mít funkční motor a elektriku v autě, v elektroautě, to tam nebude na určitou kapacitu potřebnou, nebudou nabity té baterie, tak nic nevohnete. Budete pořád na jednom místě v rámci své časové osy individuální, v rámci toho základního nulové indexace vaší časové osy.
Ano. Váš kamarád nebo příbuzný, kam cestujete, bydlí ve vzdálenosti 150 km, ale vy ho nevidíte. Ani nemůžete vidět a vnímat fyzickými smysly, protože on je indexován na jiné individuální časové ose, která je v určité časové a prostorové vzdálenosti neboli dilataci od vaší individuální časové osy. A abyste se setkali, tak vy potřebujete zakřivit prostor a čas a k tomu potřebujete tuto energii. Ta objem té energie je kvantifikován potom tím palivem a ještě samozřejmě těmi dalšími parametry, například toho vozidla nebo toho letadla, chcete-li. A když půjdete pěšky, tak budete používat energii vlastního těla. Ale vždycky je to o té energii. A vždycky prostřednictvím toho energetického ekvivalentu v kontextu s prostorem a časem vyvoláte pohyb. Protože pohyb by nebyl možný, pokud by neexistoval parametr času a prostoru. Prostě bez toho ten pohyb prostě nefunguje. No a protože naše realita je nabitá dynamicky, nabitá energií, která interaguje energetickými poli, které interagují s kvalitou času a prostoru, tak všechno je v pohybu. Neexistuje nic, co by bylo v absolutním nepohybu, co by bylo absolutně, ale absolutně statické. Takže i když třeba se zdá, že naše tělo je v klidu, budete ležet v posteli, ne ani se nehnete, tak je vaše tělo je v monumentálním pohybu, protože dýcháte, v cévách teče krev, to je také pohyb, lymfa se pohybuje, proudí, to je také pohyb, nakonec termodynamické aktivity buněk je také o pohybu, protože ty buňky, i když tělo jako celek je v klidu, tak buňky přijímají pomocí buňkové osmózy, vylučují, přijímají, prostě vylučují zplodiny, přijímají důležité látky, vylučují metabolity. A když půjdete ještě na hlubší rovinu kvantových částic, no tak tam je úplně fatální prostě pohyb. Ano, takže všechno je v pohybu. Jo. Tak, půjdeme dále a vrátíme se zpátky postupně k CERNu. A já to provážu, zase provážu s informacemi od toho Johna Titora. A než se do toho pustíme, tak se Pavle zeptám, kolik máme hodin. Hodin je 22.30, takže ještě půl hodinky. Jo, výborně, tak. Jsou tu nějaký, kouknu se, nějaký dotazy asi, že? Jsi kvůli tomu se ptáš, nebo ne? Já ještě chvilku budu pokračovat. Dobře, tak jo. Dotazy. Ano. Když byste studovali komplexní materiál toho Johna Titora, tak zjistíte, že on poměrně zajímavým způsobem hovořil právě i o CERNu. Ano. A on tam tak trošičku záhadně, takovým zvláštním způsobem naznačuje, že CERN jakožto organizace je velmi v mnoha ohledech jakoby vykazuje určité potměšilé ukazatele, nebo chcete-li markery, a naznačuje v těch svých materiálech, že tam mimo jiné probíhá bokem, ještě mimo ten základní výzkum, probíhá výzkum cestování časem. Ano. A to cestování časem je tematicky úzce provázáno s schopností na kvantové úrovni restrukturalizovat dějové procesy v rámci naší realitní matrice, jež jsme součástí. V podstatě zjednodušeně z toho vyplývá podstata taková, že pokud by se někomu toto podařilo, tak by byl schopen ovládat, univerzálně ovládat procesy,
minimálně na planetární úrovni, čili na úrovni naší planety, uvnitř naší 3D reality. Ano. A ten Titor, John Titor řekl, že jakoby ta vědecká báze, zabývající se touto tematickou problematikou v rámci CERNu, dosáhne, nebo by teoreticky měla dosáhnout finálních úspěchů v roce 2036. S tím ale, že v tom roce 2036 by mělo jít ale o jinou verzi CERNu, této instituce, než jaká existuje v současné době, čili na naší časové ose, v naší aktuální realitě, což je hodně zajímavé. Což může naznačovat to, že stávající struktura CERNu bude buď to transformována ještě v nějakou jinou verzi, nebo se rozpadne a z toho vznikne nějaká další verze, ale každopádně v tom roce 2036 by tu měla fungovat upgrade, jakási druhá verze. Já bych si mohl? Té stávající. Ano. Jestli mohu, koukni se na obrázek. Oni tam opravdu už mají naplánovaný, bude to takzvaný Future Circular Collider. A bude o tom budu mluvit. Jo, aha, bude mít průměr 100 kilometrů, takže ano. To bude asi ono. Tak, pardon. No. O tom právě chci za chvilinku mluvit. Mhm. Dobře, prosím. No a ten Titor, on jakoby také naznačil, že experimentace prováděné v CERNu s časovými osami mohou způsobit, a je možné, že k tomu v budoucnosti došlo, mohou způsobit existenci určitých nežádoucích kvantových jevů, které v podstatě způsobí, že celá řada stávajících předpovědí směrem do budoucna nemusí být správná anebo nemusí být přesná v důsledku kvantové interference nebo kvantových interferencí způsobených těmi experimentacemi s časoprostorem na kvantové úrovni za účasti teda nebo pod managementem CERNu, tady této instituce. No a tady toto zpětně potom v samém důsledku nás opět přivádí k tomu Mandelovému jevu nebo k tomu efektu Mandely, neboť právě celá řada lidí, a není jich málo, jsou bytostně přesvědčeni o tom, že se jejich minulost jakýmsi nevysvětlitelným způsobem změnila. A tito lidé, jak už jsem naznačil, mají společné vzpomínky na události, ke kterým ale zjevně nikdy nestaly, nebo ke kterým zjevně nikdy nedošlo v rámci této naší časové linie. Ten Titor v tom samém materiálu mimo jiné uvádí, že nejdůležitější průlom právě v praktickém uchopení řízení procesu v času a prostoru se bude odehrávat v prostředí CERNu, a to na základě umělé geneze, čili umělého vytváření jakýchsi mikrosingularit, neboli červých děr zhruba o velikosti elektronu. Ano. A to by mělo spustit potom celou řadu, jakousi řetězovou reakci událostí, které potom nějakým způsobem by měly vyvrcholit kolem toho roku 2036 jakýmisi nezvratnými procesy v tom našem planetárním prostředí.
Jo, ale ten John Titor, pokud si to dobře pamatují, tak on to nějak konkrétně nespecifikuje. On tady v těch jakoby v tomto on mluví hodně, nechci říkat obecně, ale nejde do konkrétností. Asi byl je v tom svém vyjádření velmi opatrný a naznačuje to, alespoň pro mě, že tu existuje samozřejmě jedna nebo i více alternativ vývoje tady těchto procesů. Čili nic není a nemusí být nezvratné povahy. Tak, Pavlíku, teď dáme prostor pro ty otázky, dotazy. Jsou-li tam nějaké, tak se do toho můžeme pustit. Dobrý den, moc zajímavé povídání. Prosím, jestli by nám mohl pan Chvátal vysvětlit, co je to nulový bod, jestli se na něj dá napojit, čerpat nebo se léčit, píše posluchačka. No, nulový bod je v podstatě to samé, co takzvaný princip nulové energie, jo, neboli zero point, jo, takzvaná nulová energie, jakýsi nevyčerpatelný zdroj energie, který má všudy přítomnou povahu. Jestli se na něho dá napojit, to je věc technologického vývoje. Existují materiály, existují určité, jak bych to řekl, dokumenty, které naznačují, že ty technologie určitě existují, minimálně v rámci jakési experimentace. A nebo v sériové výrobě mohou být tyto technologie, ale v nějakém utajeném režimu. Například na bázi tajných kosmických programů, kde tyto energie, nebo ta energie toho nulového bodu je využívána třeba k pohonu kosmických plavidel na časovou charakter a podobně. Každopádně ten výraz nulový bod, tak se ptá tazatel, nebo paní tazatelka, může mít celou řadu různých významů. Já jsem tady se soustředil na jeden, on ten nulový bod úzce souvisí třeba s termodynamikou, jo, kdy v podstatě souvisí s nejnižší možnou teplotou, kdy teoreticky, protože před chvilkou jsme se bavili o pohybu, jo, a jak všechno je v pohybu, kdy teoreticky dochází k zastavení energetických částic. Jo, to je ta teplota nějakých těch minus 273,15 stupňů Celsia, nebo také 0 Kelvinu, že, jak se říká. Pak ten nulový bod může souviset třeba s kvantovou fyzikou, jo, kde se tady pracuje s tím nulovým bodem energie, což asi pan tazatel nebo paní tazatelka myslela, kdy vlastně ten nulový bod energie souvisí s energetickou hladinou, na které je nějaký systém v jistém kvantovém stavu, fungující s minimální možnou energií. A tato energie může být například tento typ energie může být jsoucí například v takzvaných kvantových oscilátorech, jako je například harmonický oscilátor, který patří do kategorie těch kvantových oscilátorů. V elektřině a magnetismu se nulový bod může týkat nulového potenciálu.
což je jakýsi pomyslný referenční bod, ze kterého se měří elektrický potenciál, že? A ten nulový bod dokonce může souviset s kvantovou chromodynamikou, kdy v kontextu tady tohoto oboru, který se jmenuje kvantová chronodynamika, se ten nulový bod může vztahovat k takzvaným silným interakcím mezi částicemi, které se nazývají kvarky, a částicemi, které se nazývají gluony. Ano. A tady potom ten nulový bod je prezentován energetickým stavem, ve kterém je takzvané kvantové pole v nějakém konkrétním prostoru, teoreticky prázdné. Jo. Ale asi nejčastěji se tady ten nulový bod používá skutečně obecně s jakýmsi pomyslně nevyčerpatelným zdrojem energie. Konec konců ta nulová energie nebo energie nulového bodu, Zero Point Energy, ZPE, sehrála svoji roli v seriálu Hvězdná brána. Jak tam Hvězdná brána Atlantida, tuším, nebo Atlantis, jak tam takový krystal, on to vypadá jako krystal, to svítilo, že jo, a vlastně tam mnoho příběhů se točilo právě ohledně získání toho ZPE, toho ZPčka, Zero Point Energy, aby to město, že těch antiků, mělo dostatek energie a mohlo samozřejmě tu energii čerpat z toho ZPE generátoru. Dobře, máme tu telefon, volá Empik, takže ahoj, Martine, zdravím tě ve vysílání, prosím. Dobrý večer, tady Empik. No, konečně má Jarda téma, které mě skutečně zajímá, protože CERN a kvantová fyzika, to je velice fascinující téma. No víte, já už jsem dávno pojal podezření, že účelem CERNu je obrazně řečeno vyvolat satana. Mám takový dojem, že v následujících dílech tady toho pořadu, až to dospěje do nějakého finále, tak mi to asi Jarda tak nějak potvrdí. Nebo se pletu? To je moje otázka. Asi, ale ano, ale já to budu formulovat jinak, protože, jak asi možná Pavel to ví, já nejsem moc na takový ty kvazi náboženské věci, takže terminologicky, takže se snažím nepoužívat takové výrazy, jako je satán a podobně, jo, jestli mi je rozumíte. A taky říkal obrazně řečeno, že to bude. No, já to... Jo, já budu používat trošičku jiné výrazivo, ale pan Empik, tak on se v tom pozná, jako jo, on pochopí samozřejmě, že o co jde. Jo, ale budu používat trošičku jiný výraz než satani a takové ty věci. Já jsem to říkal čistě jenom jako metaforu. Ano, tak. Ano. Dobře. Ono to, ten CERN souvisí dokonce i se Saturnem a podobně, takže tam toho je trošičku více. No. Ke všemu dojdeme postupně. Předpokládám. Dobře. Mějte se pěkně, dobrou noc. Ahoj, mějte se taky hezky, ahoj. Tak, super. Dobrý, takže to byl dotaz odpovězený velmi rychle. Co to tady píše, Ježišmarja? Prosím, napošlete mi... Aha, tak to není otázka, to je jenom taková instrukce pro mě. Aha. Takže... Jsi instruován. Instruoval jsem tady, jsem instruován, že nějak tady do archivu nedávám dostatečně jasné... pořady, jak se to jmenovalo a všechno, ale já bych řekl, že ano, hlejte. Takže nevím, no, to jenom asi hledáte v nějakém špatném archivu nebo co, ale já to tam dávám dobře. Takže
To je všechno. Jardo, to je všechno. Dotazů, telefon žádnej jiný není. Aha. Takže tak můžeme ještě pokračovat, jestli tam toho něco jsme máš. Moc, toho jsme, jasně, tak já toho tady mám. Toho jsme moc neměli. No neměli, no tak oni ještě třeba zavolají. Tak já ještě zopakuju číslo. 608 12 14 19 je číslo do vysílání dnešního, kdy je 5. nebo už 6. ne, 5. 6. 23, takže prosím. Jasné. No, takže zpátky k tomu CERNu. Na té oficiální úrovni, jenom připomínám, se ten CERN velice často prezentuje tak, že se jedná o výzkumné zařízení, které se snaží zkoumat stavy, fyzikální stavy, po takzvaném Big Bang, neboli velkém třesku. A v rámci toho se snaží pátrat, protože tam dochází k té simulaci těch stavů, které tady byly tedy údajně, že teoreticky, po velkém třesku, a snaží se pátrat po neznámých energetických částicích, které vznikají v takovém prostředí velmi těkavým způsobem. To znamená vlastně ty částice extrémně rychle, a to jsou často tisíciny vteřiny, metamorfují potom v jiné formy už třeba nám již známých částic. S tím, že v podstatě tam jde o to, že když se tady tyto bazální energetické částice jakoby hmoty ničí kolizními procesy, které se tou svojí rychlostí neboli tím svým pohybem blíží rychlosti světla, vytváří se údajně exotické, krátce žijící skupiny kvantových částic. To je ale takové to veřejné a oficiální směrem k globální společnosti. Anthony Patch, zase se vrátím tady k tomuto badateli, on vychází ve svých tezích z toho, že vesmír, čili makrokosmos, a tím pádem i mikrokosmos, který je součástí toho makrokosmu, je principiálně postaven jakoby na funkcích, jak to nazval, na kvalitě elektrických interakcí. Čili Patch hovoří o takzvané elektrické podstatě vesmíru. Ano. Je zajímavé, že i Nikola Tesla byl ve svých představách a tezích velmi sympatizující s principem nebo s axiomem takzvaného, zjednodušeně řečeno, elektrického vesmíru, a to prostřednictvím svého vlastního fyzikálního modelu, který v průběhu svého života jaksi postupně modeloval a sestavoval především na té klasické matematické nebo v té klasické matematické rovině. Ano. A nejen matematické, ale tím pádem samozřejmě i geometrické nebo kvazigeometrické. S tím, že podle Tesly univerzum nebo vesmír, a je to zase drtivě zjednodušeno, má tvar jakéhosi čtyřstěnu, čili čtyřbokého jehlanu, s trojúhelníkovým designem stran, přičemž vznikl jako singularita, která se od počátku své vlastně existence neustále rozpíná. Ano. Je zajímavé, že tento model má podobnost se způsobem fungování takzvaného adiabatického kvantového počítače a s vědeckými pozorováními procesu uvnitř LHC, Large Hadron Collider. Ten model toho univerza ve formě čtyřbokého jehlanu je samozřejmě velice zjednodušená záležitost, protože jestliže vy vymezíte nějaký tvar,
tak aby ten tvar mohl existovat, tak musí existovat v nějakém větším prostředí, protože jinak ten tvar nevymezíte. Čili tady dochází k paradoxu, že vlastně vesmír není nekonečný, ale je konečný ve svém tvarovém morfogenetickém projevu uvnitř nějakého většího, existenciálně většího média. Jo? A třeba mě osobně tady toto moc neladí s jakousi mojí individuální představou topologie našeho univerza, chcete-li naší univerzální reality, ale to je jedno, to je prostě v pohodě. Mohu tě přerušit, jo. Já vím, ono to je blbý, já čekám na nějakou hodnou chvilku, je tu totiž telefon už další dobu, takže já tak já se omlouvám, dobře. Tak prosím, můžete. Dobrý večer, Alena Zenková. Já mám dotaz na pana Chvátala, jestli by dokázal, nebo asi dokáže, akorát já se to jenom vysvětlit, právě ten Mandelův efekt. Já jsem jedna z těch, která si pamatuje, že ten pan Mandela zemřel ve vězení. A znám i ještě další paní, možná ji znáte, Andrea Souborová Křišová, jak má zprávy z galaxie, tak ta má, ta si to pamatuje taky. To nevadí. No a já jsem někdy četla nebo i slyšela, že to je spojený právě tady s tím CERNem, že se snažili určitý, nebo Deep State se snažil změnit budoucnost tím, že jakoby vracejí zpátky čas a tím se stává tohleto, ale zase je zvláštní, že to zažijou jenom některý lidi a druhý zase ne, že si pamatujou jinou tu realitu. To je právě ta záhada, o které si tady mimo jiné povídáme. Jo? Ale pokud já vím, tak neexistuje nějaké koherentní finální vysvětlení toho Mandela efektu. Existuje celá řada různých tezí a teorií, ale žádná z těch teorií zatím se jaksi, žádná z těch teorií není v té fázi prokazatelnosti, jo, objektivní. Mm. Takže je to všechno jenom v těch tezích a teoriích, jo. Není to vysvětleno. A je možný, že třeba díky tomu CERNu, když vrátili ten čas, že na chvilku se rozdělily ty reality a potom se jakoby to spojili ty dvě v jednu a tím pádem každý byl třeba na jedné straně té dané reality a tím, jak potom se ty dvě reality spojily v jednu, tak i ty lidi někdo má tu jinou vzpomínku a ten druhý taky. Tady jenom bych se vás chtěl zeptat, jak si představujete vrácení času? Já bych potřeboval pochopit, co si představujete pod termínem vrátit čas? Já právě tomu až tolik nerozumím. Jako se ovlivňuje budoucnost, díky tomu, aby mohli ovlivnit budoucnost, tak díky tomu CERNu se snažili možná ne vrátit čas, ale ovlivnit minulost? Dá se to vysvětlit pomocí časových os. Každá lidská bytost je indexovaná na své vlastní individuální časové ose. Já mám svou individuální časovou osu, vy máte svou individuální časovou osu. Ano. My teď, a ty naše časové osy jsou od sebe v nějaké vzdálenosti. To znamená, existuje tam nějaká vektorová prostě jakoby vektorový posun. To, že se můžeme teď spolu komunikovat, je, jak už jsem řekl, díky vlnovým funkcím energie, což nám zabezpečuje samozřejmě tady ta technologie, jako je telefon a podobně, nebo tady ten Skype. A v podstatě jde o to, že množina tady těchto individuálních časových os, množina, kvantitativně tvoří kolektivní časovou osu lidské civilizace.
na které vlastně jakoby surfuje, jako když máte příbojovou vlnu na moři, tak v podstatě, jak jsou ty surféři, jak jedou po té vlně, tak v podstatě naše vědomí jakoby klouže po té kolektivní časové ose. A určitými kvantovými procesy, uměle vyvolanými a zdůrazněně nežádoucími, za určitý okolností může dojít k rozštěpení té kolektivní civilizační časové osy. Je to jako když byste, k čemu bych to přirovnal, jako když máte zápalku velkou, ta zápalka, jedna velká, to dřív nebo dřívko, je složeno z mnoha vláken a ty vlákna jsou individuální časové osy, dohromady tvoří to dřívko nebo tu zápalku a to je kolektivní časová osa, ano, lidské rozumím. Civilizace na této planetě a pak vám někdo, a pak někdo vezme nůž a tím nožem rozštípne tu zápalku na dvě části, jestli mi rozumíte. Ve chvíli, když se ta zápalka rozpadne na dvě části, tak vzniknou dvě alternativní časové osy už. Ne jedna, ale dvě. A dějový průběh událostí bude mírně v mnoha aspektech odlišný. Přesně tak. A to je ten Mandelův efekt. Jo, takže to není vlastně o vrácení času, ale je to je o ovlivnění těch vlákien. To je o časovou osou, přesně tak. Jo, tak já jsem to špatně pochopila, tak zaplať pánu, teďka už tomu rozumím. Super. Tak jo, díky moc, děkuju. Děkuju. Mějte se zatím, naschle. Naschle. No Vido, tak tam posluchačka tady zavolala zajímavý dotaz, ty jsi na to velmi fundovaně odpověděl a mezi tím nám vypršel čas dnešního vysílání, máme 22.58 a ještě kousek, takže Jardo, já bych, jestli dovolíš, tak já bych to dneska ustřihnul a příště budeme asi pokračovat. Budeme kontinuálně zase za týden. Ano, výborně, takže pamatuj. Až se na svých individuálních časových osách v čase posuneme o kus dál, no. Ano. Takže hlavně si pamatuju, kde jsme skončili. Jo, protože... já si mám vždycky potíže. já úplně. Jako... Ale jo, tohle si budu pamatovat. Na základě té paní, jak volala, Mandela a CERN a tady ty věci kolem toho. Ano, výborně. Takže mě nezbývá než jinýho, než vás opět pozvat na zítřejší pořad s Mírou Zelenkou a ve středu, kdy bude pořad... tak trochu výjimečně od 21 hodin s Petrem Daubingrem, bude to Zeitgeist, takže nedávno jsme měli taky, ale teď znova, protože to je opravdu velmi, velmi zajímavé. No a to už bude poslední mé vysílání v tomto týdnu. Přestane nám pršet a já již budu plně se věnovat přípravám na ty oslavy těch narozenin, které budou v Příšově na Paloučku, kam vás samozřejmě všechny a všechny velmi a velmi zvu. Včetně tebe, Jardo. Takže mějte se moc krásně a ty jsi asi něco chtěl říct si k tomu, že nepřijedeš nebo něco takového, že je jasný. Ne, já jsem ještě nic neřekl. Takže může být i překvapení. Může přijet si kouzelník takzvaně. Takže to je zajímavé. Dobře, mějte se moc krásně, vážení posluchači. Máme 23 hodin a já vás samozřejmě zvu jako vždy ještě na to, dnešní kalendárium je připraveno, 20 minut, ano, nemám zapomenout na toho avizovat, takže to se právě stalo, takže vydržte ještě u vašich přijímačů, bude následovat kalendárium. Jardo, měj se moc a moc pěkně a vy, vážení posluchači, tak tež. Pavlíku, tobě také přeji dobrou noc vám přátelům, posluchačům taktéž a zase za týden na viděnou a naslyšenou pondělí. Mějte se hezky. Ahoj, ahoj.
posloucháte Svobodný vysílač CS, Studio Plzeň.